Milí přátelé, vítám vás u dalšího dílu Talks 2.1. Dnešním hostem je Urza. Ahoj. Ahoj Karle, ahoj diváci. Urza je anarchokapitalistický a anarchoagoristický autor, jenž působí v sebeřízené škole Ježek bez klece. Založil a spolu se svou studentkou Emou tvoří Svobodný přístav, anarchistickou platformu pro poznávání a šíření vnitřní i vnější svobody. Dovolte mi začít takovou obtížnou věcí. Jak zadefinovat svobodu? Jak zadefinovat vnější svobodu? Vnější svobodu bych definoval jako stav, kdy všichni respektují moje vlastnické práva. Mm-hmm. A když říkám vlastnické práva, tak většina lidí si s tím představí jako nějaký vlastnictví nějakých neživých věcí, jakože vlastním třeba stůl nebo skleničku, auto, barák. Ale když mluvím o vlastnictví, tak tím zejména myslím sebevlastnictví, což znamená, že vlastnictví vlastního těla. Mm-hmm. A myslím si, že ve chvíli, kdy nikdo nenarušuje moje vlastnictví, tak moje vnější svoboda je nedotčena. Samozřejmě pak máme ještě vnitřní svobodu a ty spolu nějakým způsobem souvisí, ale může se klidně stát, že jedna z těch svobod bude nedotčená a druhá bude nějakým způsobem omezena. No, velmi často se definuje vnější svoboda jako právo jednat podle vlastního přesvědčení, právo jedince, za předpokladu, že nezasahujeme do svobod jiných osob. Ale já právě vidím vlastně slabinu v této definici v tom, že co to je nezasahovat do svobod cizích svobod, protože my jsme v nějakém smyslu propojení a veškeré naše činnosti zasahují vlastně i ty druhé. Takže ta definice je taková, že vlastně by svoboda nebylo skoro nic, protože skoro všechno nějakým způsobem zasahuje do práva ostatních. Jo, plus navíc to, co jsi řekl, je jako, já nevím, jak to říká, si právo jednat podle svého přesvědčení? Mm-hmm. Ano, právo jednat podle vlastního přesvědčení. Jasně. No. Problém je, že ty přesvědčení můžou být jakýkoliv a ta definice mi nepřijde moc univerzální, protože jednak je trošku cyklická, že jo? Protože mám pocit, že v definici svobody se opíráš o svobodu, čili je to definice kruhem, protože... To právo jedná podle vlastního přesvědčení. To jo, ale ta druhá část říká, když tím nezasahují do svobody jiných osob. Jasně. A definovat pojem a použít v té definici ten pojem. Ta definice může mít smysl, pokud je iterativní. Není to přímo definice kruhem, ale je to definice, která se sice odkazuje na sebe, ale s nějakým jiným vlastnostmi. To znamená, že teoreticky se dá dovodit ta přesná definice, i když je to rekurzivně definovaný. Ale to je detail, to není úplně... Mohl by být, ale přijde mi, že v tomto případě to není úplně zjevný, protože v momentě, kdy budou mít dva lidi, obecně ano, ale přijde mi, že v tomhle případě ne. Když ti dám proti příklad, dva lidi budou mít přesvědčení, který jde proti sobě, tak v tu chvíli, co je teda jejich svoboda, protože podle té první části definice by... Jasně, rozumím. Zasahují do svých svobod, takže de facto to nejde. Takže tahle definice se mi vlastně moc nelíbí. Ano, a já si souhlasím, já jsem vlastně očekal nějak tahle definice, že není úplně koherentní a ty vlastně říkáš jinou přes ty vlastnické struktury, což je velmi zajímavý pohled. A nevidíš tam nějaký přeci jen problémy. Víme, že existují externality, ať už pozitivní nebo negativní externality a člověk může jednat svobodně, ale svojí činností má nějaké důsledky, může to mít externalitu. Ty externality mohou zase zasahovat něčí vlastnický práva a v případě, že zasahují, tak můžou být v rozporu s tou svobodou, což znamená, že já když budu užívat svůj majetek způsobem, že budu poškozovat něčí cizí majetek a zase mám potřebu zdůraznit, že když říkám majetek, tak tím nemyslím jenom věci, myslím tím primárně to sebevlastnictví, čili vlastní tělo. Protože v momentě, kdy já budu svůj majetek užívat tím způsobem, že budu poškozovat třeba tělo někoho jiného nebo i majetek někoho jiného, tak v tu chvíli už to není moje svoboda, protože nerespektuji jeho vlastnický právo. Ano, rozumím naprosto. Ta moje, řekněme, námitka je v tom, co to je poškozovat nebo ovlivňovat, jo? Protože ovlivňujeme se, i když to ovlivnění nemůže být zásadní, tak v podstatě cokoliv, co uděláme, tak má nějaký externí vliv. Jo? Takže je to... Mně připadá, že úplně rigorózní definice je velmi obtížná. Jak vlastně jsme schopni rozlišit, jestli existují nějaké ty externality nebo nejsou a dokonce mohou být skryté? To je pravda, ale já bych do těch, jako ty externality podle mě se dají zase dělit na externality, které zasahují nebo nezasahují do vlastnictví někoho jiného. V momentě, kdy zasahují, tak do té svobody nepatří a když nezasahují, tak do té svobody patří. Což znamená, že ty externality samozřejmě jako existují, nicméně zase podle téhle definice, kdy ta vnější, a zase říkáme to vnější svoboda, pak máme ještě vnitřní svobodu, která je zase po něčem jiném, ale ta vnější svoboda je
stav, kdy mi nikdo nezasahuje do vlastnických práv, a to ani externalitama. Mm-hmm. A v tu chvíli mi přijde, že ta definice je rigorózní, ale samozřejmě můžou nastat případy, kdy já to nebudu vědět. Takže někdo určitě může zasahovat do svobody někoho jiného a nemusí to vědět jednak ten, kdo zasahuje, ale ani ten, komu je zasahováno. Mm-hmm. To se samozřejmě může stát. A to je nějaká, řekněme, nedokonalost světa, nebo to, že neznáme, že svět je příliš komplexní a nemáme všechno vědění, což znamená, že pak se určitě může stát, že může docházet k nějakému narušování svobody i nevědomky, a to z jakýkoliv strany, což ale podle mě jako neschazuje tu definici jako takovou, jenom to ukazuje, že prostě nevíme všechno, máme nějaké omezení poznání, což znamená, že vlastně nic nemůžeme dohlídnout až do všech důsledků. Takže super, takže řekněme, že máme konzistentní definici. V realitě my vždycky nevíme, jestli ta daná definice je naplněna nebo není, ale to je konec konců náš život iterativní proces, který je plný neznalosti, neúplností. Mhm. No nicméně z této definice mi skoro vyplývá taková jedna věc, že v podstatě, pokud je skutečně svoboda je pro nás ta hodnota a my se v tomto shodujeme filozoficky, že svoboda je skutečně ta nejvyšší hodnota, tak ale potom nemá právo existovat de facto stát. Protože stát do našich svobod zasahuje a je těžko, jakým oprávněním, jestli oprávněným způsobem nebo ne, a možná to může být nějaký téma, který se můžeme dotknout. To jsem anarchistou, protože si tohle to myslím taky. A je samozřejmě otázka, čemu říkáme stát. Pokud tím myslíme nějakou instituci, která bude poskytovat lidem služby, tak proč ne? A důležitý je, aby ta instituce fungovala na bázi dobrovolnosti, což státy nejsou, protože nutí lidi k tomu, aby jednak je financovali, ale jednak taky, aby žili podle představ politiků nebo vůdců toho státu. A to i v případě, že nikoho neomezují. A tohle si myslím, že je ten hlavní problém. A ta instituce zasahuje do svobod lidí proto, že když se její vůdci rozhodnou, že něco ilegalizují, tak i když ta věc, kterou ilegalizují, nemusí nikoho poškozovat, nemusí tam existovat žádná oběť, tak oni začnou jako najednou zasahovat do životů ostatních lidí. A já si myslím, že je to takový to klasický žij a nech žít, kdy to všichni chápeme na úrovni jednotlivců a asi chápeme, že když prostě tady sedíme v nějakým mlýně, tak ten mlýn má asi nějakého svého majitele a on si tady může dělat v zásadě, co chce, dokud tím nebude někoho jiného omezovat. A kdybych já sem přišel a začal mu říkat, jak má vést svůj mlýn, tak si všichni řeknou, to nemyslíš vážně, Urzo, to je úplně absurdní, proč bys mu kecal do toho, jak má vést svůj mlýn. Ale v momentě, kdy to stejný udělá vláda, tak najednou lidi začnou říkat, jo, mlynáři, tak ty musíš vést svůj mlýn tak, jak říká vláda, jinak jsi vlastně špatný člověk, což je vlastně převrácení toho stejného pohledu, kdy v momentě, kdy já přijdu a začnu mlynářovi říkat, jak má vést svůj mlýn, tak jsem já ten divnej, kdo zasahuje do jeho práv, ale v momentě, kdy to stejný udělá vláda, tak najednou by mlynář měl být ten divnej, že se nepodřizuje, což je zvláštní a je to samozřejmě nějaká kognitivní disonance, kterou v sobě drtivá většina lidí má. Mm-hmm. No, stát je instituce, která tvrdí, že je zde pro lidi, že chce pomoct lidem. Jeden z takových proklamovaných tezí je třeba větší jistoty, že stát nabídne větší jistoty. A to je jako důvod toho, že bychom měli vůči státu dělat nějaké oběti, nějaké kompromisy a tak. Jak vnímáš třeba ty větší jistoty od státu? To záleží. V něčem možná nějaké větší jistoty nabízí, každopádně ve spoustě ohledů nabízí často iluzi jistoty. To vidíme, když se podíváme do historie, protože stát dá nějakou jistotu, ale ta jistota je jistotu jenom tak dlouho, dokud ji neporuší a pak si strašně nějak zdůvodňuje, proč byla potřeba ji porušit. A protože jsme všichni vychováváni už vlastně od malička, už od školy, už prostě jako celý náš vzdělávací systém, vůbec celá společnost a to včetně médií a vlastně vůbec toho, co slyšíme ve veřejném prostoru, je vlastně nastavená šíleně moc na obhajobu toho státu a vlády nebo obec, ať už je to kterákoliv vláda. Jo. Samozřejmě nikdy si můžou lidi přijít o tom, jestli tahle vláda je lepší než ta jiná, ale obecně jsou lidi, řekněme, nějakým způsobem směřováni k tomu, aby tomu státu tolerovali cokoliv. A v tu chvíli ten stát nabídne nějaké jistoty, ale v momentě, kdy se zná, že vlastně to má být jinak, tak si velice dobře zdůvodní, proč už tyhle ty jistoty neplatí a je potřeba to dělat jinak. A ty lidi tomu jednak pořád přitakávají, protože jsou na to naučený. To setrvačnost. Je to setrvačnost, ale jednak ještě navíc oni pořád věří tomu, že ty jistoty mají vlastně, což je paradoxní, protože jim je stát neustále bere. A v těch konkrétních věcech, který naslibuje, tak může ten slib klidně porušit, ale lidi to nechává klidnejma
na rozdíl od toho, když ten slib poruší zase. Jinak se díváme na soukromý subjekty, ať už lidi nebo firmy nebo někoho, když prostě něco naslibují a pak to poruší, tak si řekneme, hele ne, tohle prostě není v pohodě. A v momentě, kdy to udělá ten stát, tak to začneme šíleně moc jako obhajovat. No, já jsem přesvědčen o tom, že to volání po jistotách je vlastně taková nemoc moderní doby, kdy my jsme ve světě, v přirozeném světě, kde prostě jistoty zákonitě nemohou být. A to, že lidé chtějí jistoty, kterých absolutně nemůžu, a teď jim to někdo začne slibovat a nabízet, tak to k tomu přijde tyhletý šílený degeneraci, kdy vlastně výhoda, nebo když dáme tomu státu to zdánlivou legitimitu, no tak ho utvrzujeme v té jeho moci v síle a tím pádem je racionální pro stát tu svoji moci podporovat a vydržovat. Takže například stát zákonitě rozděluje společnost, protože rozdělená společnost je to, co je nejlíp ovladatelný. Já bych možná řekl, že i demokracie rozděluje společnost, protože v momentě, kdy, a ten stát samozřejmě taky demokracie skrz stát, protože v momentě, kdy máme demokracii, tak to vlastně znamená, že většina může přehlasovat menšinu, což znamená, že lidi s názorem, který se vylučuje s mým názorem, tak v momentě, kdyby to byl jenom jejich názor a to by bylo celý, tak vlastně to není pro mě problém. Ale v momentě, kdy názor těch lidí může způsobit to, že najednou někdo začne používat fyzickou sílu k tomu, aby mě donutil žít v souladu s tím názorem, tak to už je pro mě samozřejmě hrozbou. A myslím si, že je to vidět na té společnosti. A to, co jsi říkal ohledně těch jistot, já to nazývám smrtelný cyklus demokracie a je to vlastně to, že stát si vytváří závislí lidi na státu a ti závislí lidi volí pro pořád víc a víc, řekněme, paternalistický stát. Což znamená, že řekněme, že budeme mít nějaký politiky, kteří začnou slibovat jistoty, jakýkoliv. Prostě postaráme se o vás, když něco, ochráníme vás před něčím. Jistota 10násobně. A i kdyby to splnili a skutečně ty lidi do nějaký míry před něčím chránili, což se může stát, tak najednou na to potřebují zaměstnávat další lidi, státní úředníky. Že? A to jsou další lidi, kteří začnou být na tom státu závislí. A potom se to začne rozjíždět ty kola toho, že na té jedné straně bude přibývat lidi, kteří jsou na státu závislí, ať už na nějaký jeho ochraně, pomoci, podpoře, anebo tak, že prostě je bude živit, protože budou ti, kdo poskytují tu ochranu, pomoc a podporu. Tak v tu chvíli je těch lidí víc a víc, když je politici najímají, protože pořád realizují ty své programy. A tihle lidi mají logicky tendenci volit další politiky, statisticky, kteří zase nabízejí další a další vliv státu a ochranu státu a tak dále. Ti jsou zvoleni a ti potom najímají další státní úředníky a ten stát kontroluje daleko zase víc. To jasně, to začarovaný kruh. Ono to má bohužel pozitivní zpětnou vazbu, jako pro nás negativní, ale pozitivní zpětnou vazbu v tom smyslu, že čím víc lidí na státu závislých je, tím oni budou víc volit politiky, kteří tu závislost na státu prohlubují a čím víc takový politici se dostanou k moci, tak tím víc lidí závislých na státu budou vytvářet. A tohle je to, co se podle mě děje vlastně ve všech těch, jak se říká, liberálních demokraciích, tak když se vlastně podíváme na úplně všechny, tak tam není žádná výjimka. Když se to maximálně tím, jakou rychlostí se to děje, kdy třeba vidíme demokracii ve Švýcarsku, kde se to děje relativně pomalej a demokracii, já nevím, třeba ve Francii, kde se to děje relativně rychle. Ale vlastně není žádná výjimka. Vlastně všechny ty demokracie, když se na ně podíváme, tak směřují k socialismu a k většímu a většímu státu. A není na světě žádná takzvaná liberální demokracie, která by směřovala k menšímu státu. No takhle, ten pojem liberální demokracie dneska vlastně zneužit úplně do jiného významu. Ano, já to používám jako terminus technicus. To, čemu se říká liberální demokracie. Nebo libertariánská. Libertariánská určitě ne, ale říká se, myslím tím ta demokracie v západním světě, čili v našem civilizačním okruhu. Tak to už ne, za mě to není liberální. Není, souhlasím. Za mě to demokracie je, protože demokracie to podle mě jako vystihuje zcela. Liberální není, ale říká se jí tak. A myslím tím ty země v našem civilizačním rámci a okruhu, řekněme Evropa, západní Amerika, prostě já nevím, státy třeba NATO, kdybychom řekli, nebo a není to jako přesně tak vymezený, ale vlastně, když se na ně podíváme, tak všechny tyhle ty státy míří k většímu státu, většímu socialismu, větší míře závislosti na státu, větším zásahům legislativy do životu lidí. A není tam ani jedna výjimka, což podle mě jako ukazuje, že je to vlastnost toho systému. Já vnímám, že ten systém kolabuje. Systém západní civilizace je na cestě, vlastně degeneruje na cestě k kolapsu a nějakým způsobem se bude muset změnit. A podle mého přesvědčení záleží i na nás, kam to bude, co bude dál. Já asi si netroufám tvrdit ty proroctví o kolapsu, protože jich slychám tolik, že vlastně nevím. Netroufám si to tvrdit, k čemu
co přesně to znamená, jestli to vede ke kolapsu, nebo jestli to naopak, ono to taky může vést k nějaký, řekněme, formě totality. No, to je jako kolaps je radikální změna a výsledkem kolapsu může být nějaká forma totality, což je ta nejhorší varianta. Já si dokonce myslím, že to může být i naopak, protože lidi často... Může to být i naopak, no. Lidi často podle mě vnímají, že totalita je opakem demokracie, ale ona není. Diktatura je opakem demokracie, ale totalita může klidně být i demokratická, protože rozdíl mezi totalitou a diktaturou je, že totalita je stav, kdy stát zasahuje do prakticky všech aspektů životu svých občanů, zatímco diktatura je forma té vlády, že tam jeden vládce. A ono, protože se to často děje ruku v ruce, že když je někde diktátor, tak nastoluje totalitu, tak to lidi mají tendenci zaměňovat, ale jsou to vlastně dvě odlišné věci. A často lidi říkají, že bojují proti totalitě za demokracii, ale ono to není to samé. Prostě když jsou pro demokracii, tak jsou proti diktatuře, což znamená, že ta demokracie způsobuje, že se střídá ten, kdo vládne a není tam jeden vládce. Ale to neznamená, že to je proti totalitní, protože k totalitě můžeme dojít demokratickou cestou, že si budeme volit totalitní vládce a budeme si volit stále více a více kontroly, což se děje. A tím neříkám, že jako teďka jsme v totalitě, jako nemá nějakou asi pevnou hranici, ale rozhodně se blížíme tím směrem. Jdeme tím směrem, no. A jedním z těch znaků je, no, já bych se zeptal následujícím způsobem, co vnímáš jako, že dneska největší nebezpečí existence dezinformací? To je zajímavá otázka. Největší nebezpečí existence dezinformací je podle mě v těch lidech, kteří se s nima snaží něco dělat státní cestou. Přesně tak. Já tvrdím, moje odpověď je to boj proti dezinformacím. Jo, ale ještě bych řekl, záleží na formě toho boje. Protože můžou být určitě legitimní formy jako boje proti dezinformacím. Kdy je vlastně v pohodě, jako co je boj s dezinformacemi, já můžu jako bojovat s dezinformacemi tím způsobem, že budu informovat přesně tak, že budu šířit, že budu... Já neříkám, že každý boj dezinformací, ale já myslím ten boj, který se vlastně vede dneska. Vlastně ano, protože i snaha ochránit lidi před působením dezinformací je podle mě vlastně kontraproduktivní, protože když vytvoříme svět, jako čím víc je ten svět vytvořený tak, že se tam ty dezinformace jakoby nesmí dostávat, tím víc lidi počítají s tím, že to, co čtou, nejsou dezinformace. A podle mě jako ta skutečná rezilience té společnosti se musí vybudovat od jednotlivce a ne ze zhora. Což znamená, že ten jednotlivec, když je schopen poznat, jako co čte, odkud se informuje, nějakým způsobem řešit zdroje, ke kterým přichází, tak v tu chvíli je ta společnost nějakým způsobem rezilientní a odolná vůči nějakým vlivům. Ale v momentě, kdy se budeme snažit tyhle ty informace jako zakazovat zhora a zakazovat je u zdrojů, tak tím zároveň oslabujeme možnost těch lidí, aby si sami našli, jak rozpoznat informace, které jsou pro ně relevantní a které relevantní nejsou. Protože jedna věc jsou dezinformace, které jsou úplně vylhaný, ale potom mnohem chytřejší, a to nevím, jestli se dá říct dezinformace, ale prostě můžou to být pravdivé informace, které ukazují jenom část pravdy a potom manipulují tím člověkem, že mu ukážou jenom nějakou část pravdy, na základě který si ten člověk vytvoří v hlavě nějaký příběh, který ale neodpovídá realitě nebo odpovídá pouze části té reality. A přijde mi, že tohle to všechno se nedá ale potom stejně nějak podchytit tím, že na to napíšu zákon nebo že řeknu Facebooku, aby to označoval a tak dále. Já souhlasím. Co je argument? Argument potřeby boje proti dezinformací je ten, že lidé většinová masa jsou nevzdělaní, hloupí, neví, co si mají myslet, nechají se zmanipulovat a my tím pádem přijdeme o naší demokracii a svobodu. Takže tím se obhajuje potřeba uvádět dezinformace na pravou míru, respektive nějakým způsobem zakazovat a tak. Za mě tento argument je totiž úplně scestný, respektive netvrdím, možná existuje nějaký nebezpečí existence dezinformací, ale z toho, co jsi říkal, pokud je budeme chtít zakázat, kdo bude ten arbitr, kdo bude rozhodovat, toto je dezinformace nebo toto není. Takový prostě principu neexistuje. A tím, že neexistuje, tak ale zákonitě jednou dojde ke zneužití. Takže když vymyslíme nějakou regulaci toho, jak omezovat informace a dezinformace lidí, tak to postupně dojde k tomu, že to někdo začne zneužívat, dostane to pod kontrol a tím pádem, a pokud má být pravda, že lidi jsou hloupí a nedokážou se dezinformací bránit, tak pak s jistotou ztratíme všechno, ztratíme svobodu. Když půjdeme do toho rizika a ty dezinformace nemůžeme zakazovat, ale musíme se snažit o to, aby lidé byli rezilientní, jak si říkal, aby byli schopni to pochopit a rozstřídit si to, no tak aspoň máme šanci. Jo, ale takže v tom případě aspoň máme nějakou šanci, i když nemáme jistotu. Já určitě nechci zlehčovat vůbec
to, že existuje nějaký riziko dezinformací. Dezinformace tady rozhodně jsou. Určitě. A určitě řada z nich je nějakým způsobem nebezpečných. A dřív bylo větší to riziko, si myslím. Dneska už jsou lidé odolnější, ale... Jo, ale přijde mi, že čím víc jsou čím víc jsou tomu vystavený, tím víc jsou tomu logicky odolnější, protože s tím učí pracovat. V nějaký debatě se mě ptali, to byla nějaká debata, že tam byli Piráti a říkali, Urzo, kdyby jsi byl na našem místě, jak by si bojoval s deepfake? A já jsem říkal, kdybych byl na vašem místě, tak deepfake bojuju tak, že oslovím všechny svoje kolegy, politiky a známé osobnosti a požádám je, jestli je v pohodě, abych vytvořil nějaký úplně absurdní deepfake video s nima. A tím bych pak zaplavil celý internet. A tím se to naučí. A přesně tak. A tohle to je podle mě jediný efektivní způsob boje s deepfake, s dezinformacemi a podobně. Že prostě nebudeme lidi udržovat v tom, že to, co čtou, je pravda a budeme je nechávat, ať zpochybňují to, čemu věří nebo nevěří. A ano, určitě tady bude jako nějaká generace lidí, která s tím bude mít problém, protože myslím, že tohle je generační. Že podobně jako třeba, já nevím, určitý generace věřili tomu, že co je napsáno v novinách je pravda, že to musí být ověřený a podobně. A já si třeba pamatuju, že jsem měl rozhovor se svým dědou, kdy noviny psaly něco o mém spolužákovi a o situaci, u který jsem byl. A ty noviny to psaly a já jsem říkal, já jsem u toho byl a on mi říkal, ono je to napsané v novinách. A já jsem říkal, já jsem byl u té situace, tak, a on říká, tady to psali, tak to bylo. A tohle si myslím, že je otázka té jako starší generace, že prostě když je to v novinách, tak je to pravda. A určitě věřím, že i to už se změnilo. To se změnilo, ale spousta těch lidí třeba, co věří těm řetězovým e-mailům a podobně, tak protože to tam píše, protože to vidí černým na bílém, tak je to pravda. A teď bude další generace, třeba možná ta naše, která, když je to napsaný, tak tomu ještě nevěří, ale když to vidí ve videu, tak tomu budeme věřit spíš jako naše generace, protože... Ale myslím si, že už se poučí vidět to deep. Ale určitě bude zase jako generace lidí, která řekne, tohle je napsaný, tak to může být jakýkoliv kec, ale tady jsem to viděl ve videu, tak tomu věřím, protože to ukázalo. Ale přijde mi, že když bude ta další generace, která už vyroste a když jim bude 10, tak budou koukat na deepfake videa, tak v tu chvíli oni budou ty videa už pak až vyrostou vnímat úplně stejně tak, jako my vnímáme psaný text, že prostě si řeknou, tak to mohl kdokoliv vygenerovat a mohlo tam být cokoliv. Mimochodem, tohle to je na druhou stranu ale vlastně skvělá zpráva, protože my se díky technologiím vracíme k tomu, že to, čemu může člověk věřit, za co se může postavit něco, co osobně prožije, a to osobní komunikaci. A to, co uvidí, přečte si, uvidí na videu, vlastně může být de facto libovolný. Takže možná je to svým způsobem dobře, že nás to tlačí zpět k té osobní komunikaci. Možná, to mě nenapadlo a ani bych nesoudil, jestli je to dobře nebo špatně, protože mi přijde, že ta komunikace má svoje výhody i nevýhody. No, rozhodně. A nemyslím si, že neřekl bych, že obecně osobní komunikace je lepší nebo horší než online komunikace. Přijde mi, že každá má svůj čas a místo. Mm-hmm. A taky bych řekl, že to bude pro každého člověka jiný ten poměr vhodný. A sám to vidím, že prostě jako určitě nejsem člověk, který by říkal, jako je super jenom online nebo super jenom živá komunikace, ale sám si hledám prostě nějaký ten poměr, jak moc chci komunikovat online a jak moc osobně. A... Já tohle samozřejmě taky neříkám, ale spíš říkám, že ten návrat je, že přeci jenom ta osobní komunikace zpět získává jistou důležitost tím, že ji totálně vlastně ztratila, se všechno přesunulo online, což určitě má své obrovské výhody, ale má to i svoje slabiny. To s tím se státem, vlastně s jeho regulací, z toho, jak roste, jak zahlcuje všechno, tak to vidíme. Ono je to konec konců takový jeden ze zákonů vývoje civilizací. Asi znáš Miroslava Bárty a jeden z těch ukazatelů krachu nebo ustrnutí civilizace je šílený růst byrokracie a rozpínání státu a kontrol. A když vlastně tomu chceme čelit. Samozřejmě, společnost se nějakým způsobem vyvíjí, civilizace se vyvíjí, teď přijde nějaký, řekněme, kolaps, konflikt, může to být válka. Tím se všechno zbortí, lidé trpí a začnou efektivně. A ta byrokracie na začátku je vlastně ta rozumná, řekněme, která postupně, obhajitelnější a ta postupně roste. No a teď co s tím? My jsme v situaci, kdy státy jsou opravdu, já si trofnu říct si nabubřelí, tom se shodujeme. Je spousta zákonů, které jsou i nesmyslný. My víme, že co se týče psané slova, tak vlastně v zákony o víc jak o řád, skoro o 2 řády víc než třeba přes 100 lety. A nikdo se v tom už nemůže vyznat. A spousta těch norem, regulací, toho, co stát vyžaduje, je vlastně v rozporu i s morálkou. A ty jsi takový proponent něco, čemu nazýváš občanská neposlušnost, tak tak říkáš tomu občanská neposlušnost, já mluvím prostě obecně o neposlušnosti. Nebo obecně neposlušnost, jasně. A ano, myslím si, že
poslušnost je problém, který máme jako civilizace. A jako lidstvo vůbec. Protože když se podíváme, je spousta příběhů o tom, a když se to někdy stane, že prostě někdo neposlouchal a potom se mu stalo něco špatného, umřel, prostě šel někam na sráz, protože neposlouchal rodiče, dítě a spadlo dolů a umřelo, nebo volal chlapeček, že jde vlk a on nešel, tak taky byl neposlušný a umřel a tak dále. Tak tyhle ty příběhy, když se někomu něco stane jako neposlušnosti, tak si strašně sdílíme, aby lidi poslouchali. Ale vlastně ignorujeme to, že drtivá většina toho hroznýho, co se stalo, a tím myslím války, genocidy a tak dále, tak jsou výsledkem poslušnosti a ne neposlušnosti. A když se podíváme na to, tak si řekneme, proč ty lidi umřeli, no protože byla válka, nebo protože komunisti, nebo protože nacisti, nebo protože někdo. A jo, ona je to do nějaký míry pravda, prostě lidi umírají, protože je válka, lidi umírali v komunistickém i nacistickém režimu a tak dále. Ale všechno to mělo tu podmínku toho, že tam musel být někdo poslušný. A že někdo musel poslouchat rozkazů svých nadřízených a nespochybňovat si je sám v sobě a vykonávat ty rozkazy, protože mu to přišlo jako důležité, protože mu to přišlo, že to je nutné. A ta poslušnost jako taková podle mě zabila víc lidí, než cokoliv jiného v celé historii lidstva, tak poslušnost je podle mě ta, co je jako na první příčce toho, co stálo za násilnýma zabíjeníma lidí. A je to tak už od starověku a jde to s náma pořád dál. A vlastně neustále se nás někdo snaží přesvědčit, že občas je to důležitý, že je důležitý to přepnout to vnímání, že prostě teď je ta chvíle. Vždycky, já nevím, už se to zná, že před každýma volbama slyšíš, jak jsou to ty nejdůležitější volby. Každý ty volby jsou ty nejdůležitější. A pokaždé je to ten zlom civilizační, kdy teďka máš něco udělat. A ideálně to něco udělat znamená prostě přestat o tom, třeba někoho volit, anebo přestat o tom přemýšlet sám za sebe, ale přepnout se do nějakého toho jsem tým, přesně toho stádového efektu. A podle mě v momentě, kdy se do něj přepneme, tak se s ní těžko vypíná ven. A v momentě, kdy někdo začne být jako ten absolutní přívrženec té jedné strany, tak potom se přestává na ty věci dívat nějakým způsobem, jako, že všechno má nějaké svoje pozitiva, negativa a podobně, ale prostě snaží se vidět jenom tu jednu stranu. A tohle je za mě jako šíleně nebezpečný, protože to přesně se dá strašně snadno zneužít. Já s tím souhlasím. Za mě takový tvrzení, že porušování zákonů je často obhajitelné, někdy žádoucí a výjimečně i hrdinství. A možná, jestli máš nějaký konkrétní příklady, protože já třeba taky nějaký mám toho, kdy vlastně neposlušnost je vlastně hrdinský čin proti totalitní zvůli. Já třeba jeden takový příklad mám úplně maximálně to, co se dělo za covidu, kdy de facto doktoři, a zvláště v Německu tam, když někdo byl ochoten dát takzvaný očkovací průkaz, který jakože se nechal očkovat proti této nemoci, což vlastně ten tlak, ta manipulace lidí, že se mají proti ničemu očkovat, je samo o sobě úplně základní porušení veškerého principu svobody. A to, co bylo strašlivé, bylo vůbec vlastně to tak na očkování dětí. No a někteří lidé to vzhledem k té totalitě to řešili tak, že měli nějaký průkazy. A třeba v Německu to bylo trestný vyloženě. Tak já třeba tu odvahu doktora jít proti systému a dát jako fake očkování proti covidu, to já považuji za vlastně velmi odvážnou věc a že hrdinský třeba v Německu. U nás ty sankce nebyly až tak hrozný. A myslím si, že to je vlastně jediná cesta, jak jít, jak zabránit tomu, abychom dokonvergovali k té totální kontrole. Ale já to mám nějaký... Já ti pak odpovím na tu otázku a napřed se vyjádřím k tomu, co jsi řekl. Mám tam za první to, že si myslím, že sám o sobě tlak není porušováním té svobody, což znamená, jakože vynucování ano. Ale ten, jak jsi říkal, ten mezilidský tlak, ten podle mě není a můžu si o tom myslet, co chci, a není to podle mě jako samo o sobě narušování svobody, protože dokud tam není ten následek, ta sankce, tak vlastně každý si může chtít vybrat třeba, já chci být jenom mezi očkovanýma a budu dávat najevo těm, co jsou neočkovaný, že se mi to nelíbí. Jo. Já jsem nic takového nedělal, ale je to za mě jako legitimní. Ale ta sankce tam byla. Ano, a proto bych to rozděloval, protože ty jsi řekl, že porušování svobody byl ten tlak a ten mezilidský tlak podle mě ještě porušení minimálně ty vnější svobody není. Ta sankce potom už ano. A zase záleží, jak je udělaná, tak jak byla udělaná tady je. Určitě si umím představit jiný způsob,
jak by to mohlo být v souladu se svobodou. Ku příkladu, kdyby si měl volnotržní zdravotnictví a na něm volnotržní zdravotní pojišťovny, tak ty pojišťovny by mohly jako od svých klientů vyžadovat smluvně to, aby se nechávali očkovat. A samozřejmě ale pak by mohli nebejt jejich klienti. Jo, že, samozřejmě, pak ten klient může odejít. Ano, přesně tak. A tohle je podle mě pořád jako v rámci nějaký... Rozhodně, jako i restaurace, může být restaurace, která vyžaduje roušky, že jo? Přesně. Ale to je... Jo, to si přesně myslím, že vlastně měla to být zodpovědnost všech těch lidí a přesně tak, restaurace může mít otevřenou, může mít zavřenou, může požadovat roušky, nepožadovat roušky a myslím si, že to je prostě jako, že by si to měl rozhodovat každý ten člověk jako sám ze sebe. Na druhou stranu přijde mi, že ohledně covidu, a já vím, že to tak drtivá většina lidí vnímá, tak to vnímá jako ten šíleně totalitní, jako tam, kde se ukazuje ta totalita. Pro mě je to jako jedna z malinkých kapek toho státu, jenom to bylo viditelný a stalo se to nárazově. Ale mně přijde, že ten stát jako dělá jako podobné věci vlastně neustále. No, u toho covidu... Uveď příklady, protože u toho covidu je to dobře vidět. Tam totiž je to něco, co proniklo k lidem a co dokážou díky tomuhle filtru dokážou nahlídnout v jiných oblastech. Je to dobře vidět, ale přijde mi, že ten stát dělá mnohem jako horší věci. Já třeba, když se ptal na to, kdy je to hrdinství, to, co stát za mě dělá jako jednu z největších prasáren, je právě to ten vzdělávací systém, který má, kdy on vlastně akredituje školy, který můžou učit a působit a měli by to dělat tak, jak to stát požaduje a stát má svůj národní vzdělávací program a v tom národním vzdělávacím programu je přímo povinnost každého učitele vést ty žáky k hodnotám toho státu, k demokratickým hodnotám, ukazovat jim výhody demokracie, ukazovat jim výhody toho státu. A stačí se podívat právě nebo teď už i další, dřív to bylo Bílá kniha, ta byla spíš taková vlastenecko-demokratická a teď je ta strategie 2030, ta je spíš taková eurounijně integrační. V každém případě si to jednak protiřečí, protože tam psáno o kritické myšlení, ke kterému máme vést ty lidi, ale zároveň je tam spousta hodnot, ke kterým máme vést, což je trošku v rozporu, protože buď vedu toho člověka k hodnotám, nebo ho učím kriticky myslet. A to, co... No, to my můžeme nějak jako obojím vést. Já třeba vnímám, že to, co je klíčový vést děti, jednak ke schopnosti racionálně myslet, to znamená naučit se matematiku, naučit se přemýšlet, logicky argumentovat. To je ta jedna klíčová složka. A ta druhá ale je blízce k té svobodě, samostatnosti a k tomu, ke schopnosti uvědomit si, co vlastně chce člověk individuálně. Jo, to znamená otevřít se svým poslání, svoji intuici svýho života. Jo, ale tohle si podle mě to dítě najde nejlíp samo, když ho necháš. Ano, to já netvrdím, že mám cestu, jak to udělat, ale že to věřím tomu, že by mělo být tím cílem. A jak toho dosáhnout, ano, nejlepší. Takhle, v momentě, kdy řeknu, že vedu to dítě k nějakým hodnotám, můžu s nimi souhlasit nebo nesouhlasit. Tam jsou to demokratické hodnoty třeba. Tak když ho vedu k demokratickým hodnotám, tak tím pádem ale v tu chvíli oslabuji jeho kritické myšlení. Že? Protože kritické myšlení je, že ono si samo vybere, jestli chce demokratické hodnoty nebo nechce. A v momentě, kdy já mám být povinný ho vést ke kritickému myšlení, ale zároveň mu implementovat nějaké hodnoty, tak ty dva úkoly si No, ale tak dobře, tak možná ne vést, ale otevírat cestu k poznání sebe sama. Jo, to jako jsou psychologické metody, jak vlastně člověka, který nezná, jak mu poskytnout informace nebo otevřít mu nějaký obzory. Bez manipulace. Já si uvědomuji, že tohle je velmi tenká hrana. Když chceme dítěti otevřít schopnost vlastně myslet, najít svůj styl žití, to, co by chtělo, tak jak to udělat, tak abychom to dělali nezávisle, aby mu neštěpovali něco svýho, ty, jak říkáš ty. Já si právě myslím, že když řekne, že ten základ je logické myšlení a matematika, tak je to něco, na čem se třeba my dva shodneme, protože jsme tady dva matfizáci, ale spousta lidí to bude mít jinak. Ano. A mně přijde ten důležitý respekt k tomu, nenadřazovat tenhle ten náš pohled jiným pohledům. A to ani pohledům těch dětí. Ano. A abych se vrátil k odpovědi na tu otázku, jak se ptal, tak to vzdělávání samo o sobě, jak je praktikováno státem, to učit se poslouchat a všechno to, je za mě šílenost. A to, co třeba považuji za hrdinství, jsou lidi, kteří jsou schopní si v tomhle systému založit školu a ty zákony nerespektovat. Jo. A ty děti tam s nimi být úplně jiným způsobem, než to stát požaduje a než by to stát chtěl. A takové školy existují a vznikají a na jedné z nich působím. A do svobodné školy.
No, oni nejsou úplně svobodní, ale jako rádi bychom, aby byli, ale úplně svobodní nejsou. Ideálně nějaký... Pro ty děti, řekněme, svobodní jsou, pro ty dospělí tam už méně, protože my musíme dělat nějakou administrativu směrem k tomu státu. Ale jo, pro mě jako je hrdinka třeba zakladatelka té školy, na který působím, protože založila tu školu a založila ji s tím, že to bude dělat tak, jak ona považuje za správný, a ne tak, jak ministerstvo školství považuje za správný. Co k tomu dodat, no, prostě já jsem přesvědčil to, že ten styl výuky, jak se propaguje, jak se implementuje v těch širokých školách, je prostě extrémně špatně, jako učit děti biflovat se věci na spaměť a prokazovat znalosti tím, že se naučí vzorečky, vůbec nedává smysl, no. Nedává, ale trochu se obávám toho, že to, co přichází místo toho, sice řeší nějaký symptomy toho, ale ne ten primární problém, kdy, jako ano, můžeme mít jednu úroveň, naučí se všechny básničky nazpaměť a naučí se tohle, a druhá úroveň pochopí to, ale to, co si myslím, že to pořád není ta cesta k té svobodě, že to je cesta k tomu, jak mu vštípit nějaký kompetence, řekněme, třeba to chápat a nejenom to opakovat, OK. Ale to, co já si myslím, že tam chybí pořád v tom, je respekt k tomu člověku, aby si sám hledal svoji svobodu, svoje štěstí a svůj život, i když ještě malej, protože a aby to dělal s tím, že v tom bude chybovat, že se bude mýlit, že abychom ho nechali dělat ty chyby, protože jedině tak mu umožníme, aby si to našel sám, protože v momentě, kdy mu budu jako říkat, co má dělat, kdy se má učit matematiku, kdy se má učit češtinu, kdy se má učit angličtinu, kdy se má učit co, tak sice jako třeba to možná bude jako efektivnější z hlediska nějakých metod, který bude používat k výuce nějakých jednotlivostí, ale nebude mít své vzdělávání a svůj život ve svých rukou. A myslím si, že to daleko cennější, co se může naučit, je převzít odpovědnost za svůj život, za své vzdělávání, i za cenu toho, že to třeba neudělá optimálně a že udělá nějakou chybu a z té chyby se potom poučí. Naprosto s tebou souhlasím a zároveň tady, ale my jsme jako dospělí lidé, máme nějaké zkušenosti, víme, co se povedlo a nepovedlo, takže určitě dává smysl tím dětem nabídnout, co funguje. Takže nabídnout třeba hry, nejrůznější druhy her a tak, jo. Takže ale... nemusíme nechat všechno to, aby to dítě přišlo samo, ale můžeme dát ten návod, jo. A opět dostáváme se k té jemnosti, aby to nebyla manipulace. Spíš bych to nechal tak, že ono se to dítě řekne, i včetně těch návodů, že ono šilně kopíruje, ty děti kopírují to, co dělají ty dospělí. Já mu nemusím jít chodit nabízet věci ze svého života, protože ty děcka to vidějí. A čímž pádem to, že s nima žiju, způsobuje to, že jim automaticky nabízím to nejlepší, ale vlastně i nejhorší ze sebe, protože oni to vidí. A potom já nemusím přemýšlet o tom, jako, jaký mu teď nabídnu návod, aby ho to někam posunulo, ale prostě nějakým způsobem žiju a tím působím na všechny kolem sebe, včetně těch dětí, a ty děti si z toho berou to, co sami potřebujou. A samozřejmě, určitě neříkám jako kašlat na ně, jakože když ty dítě přijde něco potřebuje a tak tam pro ně bejt, to rozhodně jo. Ale jsem zastánce toho prostě někam, nesnažit se ho někam směřovat, protože já můžu v životě najít něco, co funguje mně, a ty si řekl prostě logická argumentace, logické myšlení, matematika, jo, mně to taky funguje. Ale určitě budou jiné cesty, které přes tohle to nevedou, a určitě to budou pro některé lidi i lepší cesty, které povedou jiným směrem, a přijde mi, že je na těch lidech, aby si to našli. A oni vidí, že někdo vedle nich je logicky přemýšlející a dělající matematiku a tak. A určitě se můžou inspirovat. Ale nebo se můžou inspirovat od někoho jiného a najít si nějakou úplně jinou cestu, která třeba tohle nebude zahrnovat, nebo to bude zahrnovat někdy později. No, já ti rozumím. Na druhou stranu schopnost nějakého logického tréninku, logicky a chápat, co to je implikace nebo táče implikaci, umožňuje to, když člověk se tomu trošku vzdělá, natrénuje, schopnost logicky argumentovat a diskutovat, jo? Což si myslím, že je žádoucí, že do nějaký míry je to základní vzdělání pro každého člověka. Já rozumím tomu, že pro ten další vývoj, ať si každý vybere, jaká cesta je pro ně nejlepší, jestli jde spíš tou uměleckou stránkou, ale nicméně tu logiku bych nezanedbával. A za mě teda, myslím si, že my můžeme jako komunikovat, co dává smysl. Za mě třeba dává obrovský smysl se to pokusit maximálně propojit. A třeba pro každého člověka. A záleží na tom, jaký dáme váhu. To znamená, jedna strana je ta racionalita, a druhá strana je intuice a vlastně emoce, kterou taky můžeme následovat. Pro mě je šíleně těžký zastávat v tomhle nějakou pozici, protože já se s tebou shodnu, protože jdu velice podobnou cestou jako ty v tomhle, což znamená, že pro mě
nějaká logika a zároveň balans s nějakýma emocema a intuicí je to, co mně funguje a to, jak já jsem tou cestou šel. Takže mě ta cesta taky přijde dobrá. Ale to, o čem mluvím, je respekt k tomu, že to, co funguje v životě mě, nemusí fungovat v životě někomu jinému. A že všechno má náklady obětovaných příležitostí, což znamená, že i když řeknu, hele, teďka pojď se naučit jenom základ toho, co já považuji za správný, tak ale když se bude učit základ toho, co já považuji za správný, tak se mezi tím nenaučí něco jiného, protože všechno, co dělá, něco stojí. Takže když dělá něco, tak nemůže dělat něco jiného. Což znamená, že jako to, co říkám, je, jako mně to funguje a tím, že žiju, tím, že jsem s tím dítětem v nějakém kontaktu, že to dítě mě vidí, tak ono samo vidí, jaký to přináší benefity nebo nevýhody a podobně. A já to budu rád dál předávat. A v momentě, kdy se rozhodne, ne, já touhletu cestou nechci jít, já to chci dělat jinak, já o tohle nechci ani ten základ, tak v tu chvíli mám tendenci to respektovat, protože kdo jsem já, abych říkal, ne, tahle cesta je špatná. No, na druhé straně my jsme dospělí lidé a děti si hrají a děti nejsou svéprávné. To znamená, si myslím, že je částí naší zodpovědnosti těm dětem tu cestu ukazovat a nabízet. Jasně, je to o té míře. Můj přístup je takový, že kdybychom to, ale taky možná ještě záleží na dítěti. Ano, jsou děti, pro které se vyloženě hodí svobodné školy ve smyslu, že mají vlastně si sami tvoří svůj náplň práce, učení. No ale pak jsou děti, prostě, které to vedení potřebují víc. Ale já s tím takovouhle zkušenost nemám a těch děcek tam mám jako šíleně moc, jako který s něčím takovým přišli do styku a mně přijde, že prostě čím delší dobu bude nějaký ten pedagog na té klasické škole, tím jistější si bude, že tenhle ten způsob, který děláme, nefunguje, protože ty děti, s kterými on nějakým způsobem funguje a který nutí do toho učit se tak, jak on považuje za vhodný, tak tomu logicky vzdorujou. Ale oni tomu vzdorují často, protože to musí dělat. V momentě, kdy tam ten tlak není, tak nevzniká ani ten protitlak, což znamená, že v momentě, kdy na klasické škole, jako proč ty děti nechtějí se třeba učit češtinu a matematiku, ale chtějí místo toho hrát Minecraft nebo fotbal. Ono to není dáno tím, že by čeština a matematika byly ten oprus a Minecraft a fotbal ta zábava. Ono je to daný tím, že do té češtiny a matematiky je někdo nutil a tím pádem vzniká ten protitlak k tomu. Ale prostě děcka u nás ve škole si můžou dělat, co chtějí pořád a když by chtěl od rána do večera hrát Minecraft, tak mu nikdo neřekne, běž se učit matematiku. Přesto jsou tam lekce všeho, i matematiky, češtiny, jazyků a tak dále. A ty děcka je navštěvují úplně dobrovolně, i když tam nemusí být. Neznámkujeme, prostě není žádný postih za to, že tam nebudou. A oni tam přesto chodí, i když můžou prostě místo toho klidně kecat s kámošema. A ta poenta je, když jsi na takovéhle škole, tak musíš udělat svoji lekci tak, aby byla zajímavější než počítačové hry po s kámošema a cokoliv, co to dítě může dělat místo toho. A oni tam stejně jako chodějí, protože jim je k tomu nikdo nenutil. A když je k tomu nikdo nenutil, tak oni ani nezjistí, že ta matematika je ten oprus a čeština je ten oprus. A jako máme tam přesně 0 negramotných dětí. Jako, nebo když nepočítám ty 6letý, když se to ještě jako nenaučili, ty malinký, ale prostě jako všichni se naučí číst a psát a nějaký základy matematiky a naučí se to, i když to po nich nechceme, i když je nenutíme, i když je neznámkujeme. A ten výsledek je jako 100% v tomhletom. A to z toho důvodu, že to prostě potřebujou a že si k tomu tak či onak nakonec dojdou. A když bychom vzali ty zkušenosti z těch klasických škol, tak si řekneme, to přece nemůže fungovat. A ano, nemůže to fungovat na dětech, který k něčemu nutíš, ale funguje to na dětech, který necháš to dobrovolně. No ano a rozumím tvýmu argumentu. Ty děti, které už si vlastně prošly tím tlakem a vybudoval se v nich ten odpor, tak tam už to zase, ta cesta je možná zavřená, nebo no? Zavřená není. My máme spoustu takových dětí taky, který typicky máme zrovna, jakože lidi říkají, vy jste ta výběrová škola, takže tam si to můžete dovolit. A my jsme jako výběrová, ano, někdy rodiče, kteří mají fakt svobodný smýšlení, tam to dítě dají z toho důvodu. Ale minimálně stejně často se děje to, že to máme ty, jak jim říkají, takový ty nevzdělávatelný nebo problémový děti, se jim říká. A je to, že to dítě už vystřídalo prostě 6 základek, všude má 2 schování, všude má dudky, všude má 5 a prostě úplně jakože ve smyslu, jako ten je úplně nevzdělatelný, nepoužitelný a teď se řeší, co s ním, jestli plasťák nebo něco. A občas ty rodiče, když už jsou úplně zoufalí, tak k nám přijdou s takovýmhle dětskem, že prostě jako nefunguje a my řekneme jako OK,
pokud jste OK s tím, že ho ale nebudeme k něčemu nutit, a to si s tím musíme hodně vysvětlit, že to jako bude, že teďka začne fungovat a potom teda bude makat, jako že ho fakt necháme být, tak takových dětí máme spoustu. Okay. A jsou to různě oběti šikany, nebo třeba autisti, nebo děcka na nějakým jiném spektru, nebo prostě nějaký ty prostě problémový takzvaně. A tyhle děti k nám chodějí, ze začátku jsou podezřívaví, hodně si zkoušejí ty hranice, jakože hodně zkoušejí, jestli, když fakt nepřijdou na tu lekci a fakt to neudělají, jestli je to v pohodě. Nějakou dobu jim to trvá a to je individuální. Klidně to může trvat rok, 2, i díl, prostě může, ale většinou ne, většinou to takhle dlouho netrvá. Nějak to testujou a potom tam fungují taky. Takže i děti, který nějakým způsobem prošli tím tlakem, tak když je necháš bejt, tak oni se po nějaký době zase se v nich probudí ta přirozená zvídavost, kterou v nich ten tlak jako zabil. To je dobrá zpráva. No, jak si představuješ ideální funkční společnost? My víme anarchokapitalismus, to je teorie, která vznikla už před několika lety. A anarchokapitalismus to bylo kdy teda? V polovině 20. století. Až polovině 20. století. Mary Newton Rothbard, jako takhle. Jedna věc je anarchie a druhá věc je anarchokapitalismus. Prostě první anarchisti byli pravděpodobně tak starí jako první králové. A první jako dochovaný zapsaný anarchista byl Lao Tse, což je prostě před naším letopočtem několik set let. A potom velký rozpuk anarchismu byl v 19. století, kdy vlastně to byla jako reakce na, řekněme, prostě nacionalistický tendence, kdy v tom 19. století bylo vlastně všechno ta výchova, že ten národ je to a ten člověk není důležitý a že nejlepší je nechat se někde zabít ve válce za svůj národ a to je ta největší hodnota, tak v tu chvíli jako ten anarchismus jako takovej byl hodně na vzestupu, mimo jiné třeba anarchoindividualismus, který právě říkal, hele, největší hodnota není ten národ, největší hodnota je ten člověk a jedna věc jsou nějaký národní ideály a druhá věc je ten člověk, co on chce. A anarchoindividualismus potom v kombinaci s rakouskou ekonomickou školou vytvořil anarchokapitalismus a takhle to popsal Mary Newton Rothbard někde v polovině 20. století. No a anarchokapitalismus vznikl teoreticky poměrně rozpracovaný i bez toho, aniž bychom měli technologie, které máme. A my dneska máme fantastické komunikační technologie. To, co je úžasná věc, je asymetrické šifrování, což je úplně takový obrovská filozofická podpora vůbec svobodě, protože my jsme dneska schopni mít objektivní záznam, který nemůže být zpochybněn, což vlastně nikdy nebylo. Vždycky se dalo všechno falšovat, dokumenty tak. Když to blockchainová technologie falšovat nejde. Což je pro mě obrovská spruha pro vlastně tuto teorii. A já jsem se chtěl ptat ve světle vlastně těchto faktů, ve světle moderní technologií, anarchokapitalismus by měl být ještě vlastně jasnější, ještě lépe implementovatelný, než tomu bylo před těma třeba 100 lety. Nebo... Jo, taky je a taky těch zastánců toho proudu je víc, když jsme pořád jako v šílený menšině, tak ale přibývají a dává to více a více lidem smysl. Čímž jako, neříkám, že nejsme pořád jako zlomek populace, ale je nás víc. Ale rostoucí a to je důležitý. Já třeba vnímám právě tu degeneraci to státu, západní civilizace, jak jsem řekl, probíhající kolaps, který mimo jiné znamená, že ten stát je méně a méně funkční. A ono to souvisí se všema těma regulama, nesmyslná, co se tvoří. Vidíme, co se třeba ve Španělsku výpad elektřiny a dá se očekávat, že tyhle ty faktory nebo ukazatele toho kolapsu se budou dál prohlubovat, že můžeme asi očekávat výpadky proudu, nějaké logistické problémy a tak. A za mě teda se vlastně ukazuje, jak se konec konců ukázalo, že historii víckrát, že ten stát dospěl do fáze, kdy je čím dál tím víc nefunkční a nějakým způsobem něco bude muset nahradit. A historicky to byla buď nějaký konflikt, válka, což je hrozný utrpení, těžko pro všechny a prostě ten, kdo to přežije, pak se z toho nějak dostane.
No ale dneska já věřím tomu, že my máme šanci to udělat mnohem líp, že nepotřebujeme, aby ten kolaps byl pád na beton, ale že to může být dopad na trampolínu a odrazit se z toho. A k tomu ale, abychom tohle dokázali, tak musíme nějakým způsobem ten stát umět substituovat. Ne revolucí, ne, že zničíme ty struktury, které fungují, ale vytvářením vlastně alternativních skupin, komunikačních, vzájemně se podporující, který jednak částečně ten stát už substituují a částečně, jak nastanou problémy, tak budou přebírat víc a víc ty otěže. Jak tohle to vidíš, tenhle přístup, nebo respektive máš třeba příklad nějakých organizací, nebo jak vlastně propojit lidi, abychom toto dosáhli, abychom se vyhnuli tomu dopadu na beton? No jasně. Třeba ta škola, kterou jsem zmiňovala, je jedna taková organizace a takové školy víc, ale potom vlastně ty si sám zmiňoval tu kryptografii a vůbec kryptokomunitu. Je spousta kryptoanarchistů, to taky bylo něco, co dřív v podstatě neexistovalo. V dnešní době je mnoho kryptoanarchistů, takže ty zase pracují na nějaký, řekněme, nejenom finanční, ale převážně finanční nezávislosti, kdy všechny peníze současného světa, ty klasické fiat měny, mají vlastně nějakou centrální autoritu, která je může řídit a najednou vznikají decentralizované peníze, které nepotřebují tu autoritu k tomu, aby fungovaly, což je jako šíleně revoluční předěl vlastně. Ano. A těch cest je celá řada a jako vytváření struktur paralelních nezávislých na státu je podle mě jako důležitý a jde to, ano, taky díky technologiím pořád líp a líp, kdy vlastně lidi můžou dělat věci, které dělá stát a můžou prostě říct, my ten stát nepotřebujeme a budeme si to dělat sami po svém. A tohle je něco samozřejmě, co ten stát nevidí rád a opt-out z toho státu je velice problematický, někdy až nemožný. Na druhou stranu ty lidi provádějí ten opt-out, i když jim to zákony zakazují. Což znamená, že je spousta lidí, kteří dělají něco, co by stát si představoval, že by dělali jinak, prostě, že nějakým způsobem reguluje. A je to fakt od úplných jako drobností, od toho, že prostě někdo bude provozovat, já nevím, nějaký podnik a v něm bude prostě jako mít takový normy a pravidla, jaký on považuje za správný, i když budou třeba v rozporu se zákonem, přestože někdo se jako participuje na nějaký šedý ekonomice, přestože stát třeba, já nevím, zakáže drogy a stejně budou lidi, co budou drogy produkovat, nebo přestože stát se bude snažit regulovat zbraně a budou lidi, kteří si budou prostě, protože se budou chtít bránit, tak prostě někdo vymyslí na 3D tiskárně vytisknutelnou zbraň. A vlastně každá ta regulace, každý to omezení, který ten stát dává, tak vznikají lidi, kteří to omezení obcházejí. Což samozřejmě ne vždycky musí být jenom pozitivní, ale určitě je to za mě ta cesta. A myslím si, že není ta cesta snažit se chodit za politikama a prosit je o to, aby udělali lepší zákony, ale myslím si, že ta cesta je uvědomovat si, že je na mě, který zákony budu a který nebudu dodržovat. Všechno to má nějaké následky. Ale kolikrát jsou ty následky mnohem menší, než člověk čeká a lidi jsou často jako vybátý už dopředu, prostě je to podle zákona, tak se tím musím řídit. A je to přesně to, co stát chce, abychom si mysleli, abychom o tom tak uvažovali, ale myslím si, že pořád jako, jo, tak zákon mi něco říká, co to znamená, že nějaký politici jako Babiš nebo Fiala nebo někdo si myslí, že je to tak v pořádku a co jsou to lidi, za kterými si budu chodit pro radu, ne, nejsou. Jsou to lidi, na jejich jako zázoru mě záleží, ne, není. Budu si sám a s lidma, kterým věřím, vytvářet tu realitu tak, jak potřebuju a budu řešit to, na čem záleží mě nebo lidem kolem mě a budu si chodit pro radu k těm lidem, kterých si vážím a ne k lidem, kteří se náhodou prostě dostali k moci kvůli politickému marketingu. A v tu chvíli získávám vlastně tu moc si rozhodnout, když si tohle plně uvědomím, si rozhodnout, jako který zákony chci poslouchat a proč, který nechci poslouchat a co se stane, když je poslouchat nebudu. A potom s tím můžu experimentovat a zjišťovat, kde je ta hranice, kam až lze zajít. A často lze zajít daleko dál, než si myslíme, protože ten stát samozřejmě jako vytváří pocit, že to nejde, protože to je v jeho zájmu, ale ono to kolikrát jde a jde to kolikrát i velice snadno. Takže než chodit za těma politikama a prosit je o to, aby změnili ty zákony, mi přijde jako funkčnější přemýšlet, jak můžu žít, i když ty zákony jsou nějak nastavený a prostě hrozí za to nějaký sankce. Ale zase se můžu sdružovat s dalšíma lidma, kteří to vidí podobně jako já a přemýšlet o tom, jak žít. A tím neříkám ubližovat lidem,
to je šíleně velký rozdíl. Je prostě rozdíl mezi tím, že pro někoho, ano, on stát zakazuje nějaké věci, které ubližují jiným lidem. Určitě stát zakazuje to, abych vraždil, abych kradl a podobně. A stát zakazuje i spoustu věcí, které prostě nikomu neubližují, nebo si jim maximálně ublížím sám. A tyhle ty věci si myslím, že je dobrý zkoumat a případně si nacházet cestu, jak to dělat. Prostě chci jiným způsobem přistupovat třeba k dětem nebo vzdělávat děti, tak to prostě jdu dělat a neřeším, že je to zakázaný, respektive hledám cestu, jak to dělat i to. Naprosto souhlasím a to je jeden aspekt, to je to omezování státu, pak je tu ještě ten druhý a to je nějaká ta funkčnost, která, jak jsme se bavili, já se obávám, že stát selhává čím dál tím víc a že já očekávám teda, že nějaké problémy nastanou a teď to, co vnímám, že je jako hodně zásadní, abychom se dokázali propojovat mimo stát. A vlastně až přijdou ty problémy, tak se jako na individuální úrovni vlastně si pomoct. Jo. A tím to substituovat, to, co by mělo stát. Centrální plánování nefunguje. Nefunguje, no. A stát selhává... může fungovat krátkodobě a to... Spíš náhodou. A stát selhává právě proto, že toho vlastně, jako, podle mě on selhává víc, protože toho pořád víc se snaží řídit. Ano. Když se podíváme před rok 89, tak tam selhával jakoby ještě víc, ale nemyslím si, že to je o tom, že tehdy by selhával víc, pak málo, teďka zase víc, a je to o tom, kolik toho se snaží řídit. Takže když před rokem 89 řídil celou ekonomiku, tak selhával šíleně moc a bylo to vidět úplně ve všem, protože nebyl toaletní papír třeba. Ale mělo to tu výhodu, že to lidé věděli. Takže bylo to veřejné tajemství, každý věděl, že ten stát je totální nesmysl, že je to vlastně komedie a hra. Ano, a teďka pak selhával zase v tom, co dělal, a to, co se teď děje, je, že on pořád má vlastně víc a víc oborů a aspektů našich životů, který se snaží kontrolovat, což znamená, že jakoby víc selhává, ale podle mě to není, že by selhával jako kvalitativně, ale kvantitativně. Jasně, prostě tím, že je větší, tak to selhání vidíme na více místech. V momentě, kdyby jako teďka se ten stát začal zmenšovat, tak máme zase pocit, že selhává míň, protože vlastně... Rozumím. Je to funkce toho, kolik si toho stát na sebe bere. No, ale to, co já vidím jako rozdíl oproti 80 dneska, to je horší dneska, že velká část lidí, zvláště mladé generace, to pořád věří tomu státu. Za těch Komančů v té poslední fázi už to nevěřil snad skoro nikdo. To byla prostě jedna velká komedie. Dneska velká část zvláště mladých lidí věří tomu, že ten stát jednak má smysl, že dělá věci dobře, protože vlastně ještě nemají tu zkušenost a že nevidí to, jak jsou ty struktury prohnilý a nefunkční. A tohle je třeba si myslím, že je taková důležitá věc jako zvědomovat lidem, protože zvláště, a my jsme to viděli během, co se stalo za covid, jako manipulace covidem i dalších, že mladí lidi prostě tomu naskočili, věřili tomu, říkají to státní instituce a je to prostě jedna veliká lež. No. Zase si myslím, že s mladými lidmi se o tom dá líp mluvit. Určitě. Protože jako já to nechci jako generalizovat, jo, protože samozřejmě jsou lidi všech věků, kteří reagují různě, a když řekne, že jako ano, mladší lidi s tím nemají tu zkušenost, ale potom zase, když budou mělat průměru, tak mladí lidi ano, s tím nemají tu zkušenost, takže mají možná tendenci a priori tomu státu věřit víc. Na druhou stranu se s nimi dá o tom potom líp mluvit, protože jsou ochotnější se nad tím zamyslet, třeba i protože taky nemají tu zkušenost a nemají to tak zajetý ty své vzorce. A potom taky jak v čem, protože třeba důchodovému systému určitě budou víc věřit starý lidi než mladí, protože mladí lidi si už často uvědomují, že důchod je pyramidová hra a že už na jejich důchody nebude a že je potřeba s ním něco dělat. Zatímco starší generace to takhle nemá a spousta politiků se nám snaží tvrdit, hlavně neříkejte, že stát nebude mít na důchody, to je blbost, přitom je to zjevný. A ty politici to samozřejmě snaží tu víru v ten stát neustále nějak zachraňovat. No, tak co dál, co nastane, co bude dál? Možná, já bych ještě, ty si na začátku trošku jako zpochybnil tu intenzitu změn, která se děje, nebo tak to naznačil. Já vnímám v dnešní dobu skutečně jako situaci, kdy jsme na křižovatce děje, kdy se musíme rozhodnout, kam půjdeme dál. Jestli půjdeme cestou totality kontroly, kdy nás budou kontrolovat umělá inteligence a technologie, anebo jestli naopak, jestli umělou inteligenci a technologie využijeme jako štít ochrany naší svobody. A ten důvod, proč vnímám, jako, že to je dneska rozhodující, na rozdíl od jiných momentů v minulosti, kdy si lidé taky mohli
mohli myslet, že teď jsou, ty jsi mluvil o volbách, vůbec to samozřejmě není o politických volbách, ale je to o té době, co se děje. A i dřív si lidé mohli myslet, že teď je ta důležitá doba, nicméně dneska k tomu máme zásadní argumenty a to jsou právě technologie. Umělá inteligence, to je, za mě to je totální přerod, to je jako vynález písma de facto. Z hlediska možnosti fungování společnosti, z hlediska přínosu k efektivitě, který to přináší, pokud to uchopíme dobře. Ale já nerozporuju to, že jsme na nějaké křižovatce, jenom říkám, že se ta křižovatka neliší principiálně od těch všech křižovatek, na kterých jsme stáli v minulosti. A že v každé době si ty lidi, kteří přicházejí, ke kterým přijde ta technologie, myslí, že teď je to úplně jiný. A já neříkám, že to nemůže být úplně jiný, ale přijde mi to extrémně nepravděpodobný, protože když se podíváš do minulosti, tak vždycky lidi, když k ním přišla nějaká technologie, kterou neznali, tak měli tenhle pocit. A co je větší šance? Že teď my máme ten pocit a je to konečně pravda, anebo že máme ten úplně stejný pocit, jako měli všechny ty generace? No já tvrdím, že to je to první. A to z toho důvodu je jednoduchý argument. Nebo jako vidíme jasně, jak technologie se můžou stát nástrojem totální kontroly, že? A la Čína. Měli jsme to tady za covidu, jo? A to je velmi jednoduchý. To stačí jednou na program, pustit do systému a ten rozdíl oproti minulosti je, že technologie neumřou. Pokud se ta totalita na program bude za nás hlídat, tak už s tím nikdo nic neudělá. To už není tak, že umře diktátor. Myslím si, že je to fakt o tom, že vidíš to z nějakého pohledu té generace a nejsi schopný udělat ten krok dozadu a podívat se na to z nějaký ptačí perspektivy. No, to se právě snažím, takže to rád proberu. No, mně přijde, že když se podíváš na to, jak lidi reagovali na technologické změny, kdy třeba, já nevím, mě šíleně fascinovalo číst o tom, že existoval obrovský kongres katolických církve, která zakazovala použití kuší. A kuše byly tehdy zbraň ďáblova, byla to arma diavola, se kuše přímo jmenovala. A protože oni dokázali necvičený lidi potom zabít rytíře v brnění. To byl konec světa, tak jak ho znali. Jo, prostě předtím to byl jako rytíř v brnění, ten toho mohl zabít jenom další vycvičený voják. A najednou každý vidlák si mohl vzít kuši a mohl ho zabít. A tohle oni brali jako úplně technologickou revoluci všeho. Potom, a nám to teď přijde směšný, že jo, protože to je kuše, že jo, protože k čemu byla kuše. Potom, když se podíváš na průmyslovou revoluci, tak tam bylo to samé, prostě stroje vezmou lidem práci, tam začalo, stroje vezmou lidem práci, je to teď úplná změna, jaká nikdy předtím nebyla. A teďka najednou ty lidi, kteří dělali tu manuální práci, tak je nahradí ty stroje a je potřeba teda ty stroje zničit nebo nějakým způsobem. A co budou dělat ty lidi, že jo? A teď máme roboty, že jo? No, přesně tak. A teď ale potom já nevím, třeba když přišly jaderné zbraně, že jo? Tak to bylo, najednou máme zbraň, kterou se můžeme jako lidstvo jako zničit. A do té doby to nebyla pravda. Pak to začala být nějakou chvíli pravda. A vlastně... No a to skutečně byl předěl, protože tady to jsme měli párkrát už v kliku, že jsme se nezničili. Jo, ale jde o to, tady je, že se jednou zničíme. Jo, ale jde o to, že nám to je. Ale jde o to, že vždycky každá tato velká změna má tu vlastnost, že přináší něco, co předtím nikdy nebylo. Ono to jako... Ono je to fakt, když se na to... Jeden přináší tu... rovnováhu, že jo? Že prostě nikdo to nechce začít. Jo, ale jde o to, že ano, ale zároveň každá z těch věcí má něco, co předtím nikdy nebylo. A to měly i ty kuše. Jo? Já schválně dávám příklad kuší, protože to nám dneska přijde už úplně absurdní, protože co nějaká kuše. Prostě. Ale tehdy pro ně to bylo tak zásadní, že dělali prostě velký koncily a řešili, co s kušema. Protože přece není možný, aby netrénovaný sedlák prostě najednou zabil urozenýho šlechtice. A měli pocit, že jejich svět končí a že když se dopustí tohle, tak prostě najednou končí svět takový, jaký známe, protože je to úplně v háji. A tohle, ale si potom můžeš vidět s každou větší technologickou změnou, s těma strojema, který vzali lidem práci, s těma jadernýma zbraněma, který vyhladí lidstvo. A teď je to AI. Ano, to já právě rozporuju. S těma jadernýma zbraněma, tam je ten potenciál, to riziko, že se totálně zničíme a to tam prostě je. U těch kuší nebylo, tady u jaderných zbraní to je a je to tam do té doby, než je nějakým způsobem demontujeme. To je prostě fakt. To, že to je teď nějak kvazi stabilní, nebo teď je to zhoršuje, druhá věc. Ale u AI je to ještě o krok dál. Tam jde, že jo, když dejme tomu někdo s kušem a někdo zakáže nebo začne používat kuše, tak se posune ta realita nikam a nejde nějakou novou rovnováhu. Když to s AI, pokud by se podařilo, nedej bože teda systému typu Čína mít to první tlačítko na Generalize AI a spustit ho a mít nad tím kontrolu, tak už je to nevratný.
tak ten systém lze minimálně ale i s těma kůšema to bylo nevratný, jenom se to pak nějak změnilo. No a ta realita se změnila a nastavila, a pak přišly tanky třeba, že jo? Ano, přece tak. A teď jde o to, že ty nevíš, co přijde po AI. A že vždycky, když se na to podíváš z pohledu toho člověka, který žil v té době, tak nevíš, co bude potom. No. Ty si s těma kušema nevěděl, že přijdou tanky nebo něco takového. Takže pro tebe to byla ta změna, která to celý změní. Když potom přišly ty stroje, tak ty si nevěděl, že ty lidi začnou dělat nějakou jiný typ práce a že se prostě přesunou ze zemědělství do průmyslu a pak do služeb a tak dále. No, jasně. Protože si to nikdo neuměl v tu chvíli představit. Stejně tak, prostě s těma jadernýma zbraněma si spousta lidí neumělo představit, že to lidstvo přežije díl než 10 let. A tohle. No tak to, že bude nějaký vyvážený, že jedna zbrojí, tak druhá zbrojí a že se nějakým způsobem to bude v té stabilitě, kdy každá se můžou navzájem zničit, tak to lidi věděli od začátku, že to není asi úplně... No, ale spousta z nich nevěřila tomu, že se to nestane. A spousta z nich, kdyby si žil tam, tak možná řekneš jako, jo, oni budou v nějaký stabilitě, ale potom stačí jeden magor, který mu bude jedno, že umře a bude mít dostatek moci. Jasně, tam samozřejmě Ano, přesně tak. A teď jde o to, že když žiješ v té době, tak ti ta věc, která teď přichází, protože si ji neznal, nevíš, co asi tak ti přijde jako odlišná. Ono na tom je jaderní zbraně to lidé vidět. Neříkám, že tomu všichni věřili, že se může dojít na nějakého kvazi stabilního systému a minimálně to nebylo mimo představivost z té doby. Tohle taky není mimo představivost. A co je řešení teda? Řešení čeho? No, ohledně toho AI, já tvrdím, že pokud bychom, což určitě není vyloučený, pokud bychom přeskočili do nějakého systému, kde prostě stát pustí technologie, které nás budou hlídat, že se na nás nasadí tamhle, že jo, co to bylo, to už za covidu to chtěli nasadit, že jo, nějaký hlídací systémy a to. Už třeba ten předpoklad, tak už tohle je něco, co může být nevratný. Ten předpoklad, ve kterém nevratný je všechno. Všechno je to. Nevratný ve smyslu, dobře, jinak, že dojdeme nějakému lokální než ekvilibrium, nějaký rovnováze, která by v tomto případě byla totalita, která už se ale nezbortí. Že už by to mohlo být hlídání ad infinitum těma technologiemi. Že to není, protože... Já si myslím, že nic není trvalý a že nic není trvalý podle mě, všechno je pomíjivý a ono se to bude nějak vyvíjet. A ty si neumíš představit... V kontextu naší civilizace, v kontextu toho, že existujeme jako lidská společnost. Ano, a teď prostě může se stát spousta věcí, ale není to jako jediná možnost, která se může stát. A my jenom nevidíme ty další možnosti, zejména protože to je najednou pro nás nový. A předpokládám, že děti, které se rodí teď, tak už tohle tu hru mít nebudou a oni zase budou čelit jiný věci. Ale pro ně AI nebude představovat něco takovýhleho, protože už budou vědět, jak to dopadlo a jim bude jasný, že to přece takhle mělo dopadnout. Akorát my teďka nevíme, že to tak má dopadnout. A když třeba řekne, že Čína udělá tu ale tam už mi přijde rozpor v tom předpokladu. Jako ty říkáš, že udělá tu AGI. Jako ne, že tam je riziko. Ano. Já říkám, že tady je varianta, dobře. Že udělá tu univerzitu, já nevím, jak ta zkrátka. Jo, přesně tu. Takže udělá Čína tuhletu a že nad ním bude mít kontrolu. Ale podle mě už, když někdo udělá takovouhle AI, tak na ní těžko bude mít kontrolu. Takže třeba jako v momentě, kdy uděláš jako obecnou umělou inteligenci, který dáš do zdrojů, tak můžeš na ní mít kontrolu? Já nevím, spíš ne. A určitě ne po nějaký době. Možná na ní můžeš mít kontrolu dočasně, ale už ten samotný fakt, že vytvoříš tuhletu univerzální inteligenci, tak jako třeba mě by daleko větší riziko, než to, že bude poslouchat Číňany a udělá celosvětovou čínskou totalitu. Bylo to, že se spíš ty kontrole úplně vymkne a začne sledovat nějaký cíl, který pro nás bude nepochopitelný a my pro ní budeme jako zvěř, kterou omylem někdo... Ne na obtíž, že by nás protože často vidíme v takových těch sci-fi filmech, že ta AI si řekne vyhubíme lidi, ale podle mě ona si třeba vůbec ani nemusí říct vyhubíme lidi, my můžeme být úplně jedno, ale může potřebovat nějaký zdroje, který my zrovna budeme potřebovat taky, takže to může být problém. A ona nemusí vůbec nás chtít vyhubit. Ona může prostě najednou si začít sledovat nějaký cíl, který bude, já nevím, prostě stavit pyramidy šutrů a bude stavit pyramidy šutrů, protože to zrovna bude připadat a my to nebudeme vůbec chápat, stejně jako prostě zvířata nechápou naše cíle, tak my nemusíme chápat cíle této inteligence. A je potom vůbec otázka, co se v takovém světě stane. A další věc je, jako, jak daleko vůbec je ta obecná umělá inteligence. Podle mě, jako, nebo podle toho, co se tím ví, tak bych řekl, že je dost daleko. Že jako, ty modely se jako zlepšou, jsou úžasný, dá se s nimi dělat spousta věcí, ale podle mě my nevíme, jak daleko jsme od univerzální umělé inteligence. Stejně tak jako jaderná fúze tady před 50 lety měla být za 20 let, před 20 lety za 20 let a dneska bude taky za 20 let. No, jasně. Takže studená fúze a může být jako
univerzální umělá inteligence může být to samý. Můžeme prostě najednou udělat ten jako pokrok v umělé inteligenci, který jsme udělali teď. A za 100 let můžeme říkat, že za 20 let tady máme univerzální umělou inteligenci. Ale podle mě tohle to nikdo neví. Jako, otázka je, lze vůbec vyrobit univerzální umělou inteligenci? Pokud ano, no tak za dlouho? Vůbec, co to je univerzální umělá inteligence? Možná bychom si měli říct, co to je ta stávající. Stávající umělá inteligence není nic jiného než obrovský výpočet. Všechny data jdou dohromady a to nějakým způsobem se optimalizuje matematickým výpočtem. Pro všechny, věřím tomu, že prakticky pro všechny lidi, odborníky je překvapující, jak je to efektivní, jak je to silný, ale ty principy logiky toho, jak to funguje, to vlastně překvapivý není. Není, na druhou stranu je překvapivý ty konkrétní modely. My sice víme obecný principy, jak ta umělá inteligence funguje, ale ty jednotlivé modely už jsou tak složitý, že práce s nima, jako tvorba těch modelů nebo upravování, už se spíš podobá nějakému umění, než exaktnímu programování. To dokonce ani není tvorba modelů, že ten přístup, matematický přístup je modelování, se vytvoří model, pak se optimizují parametry a tak. Přístup umělé inteligence je úplně jiný, že vlastně se vezme všechny ty data a teď se na to hodí ani učící algoritmy, a to je v podstatě libovolný a vůbec nejsme schopni říct, co se s těma datama dělá, jediný, co je to opravdu udělat. Ani ty její tvůrci nerozumí tomu, co dělá. Což znamená, že tohle je podle mě jiný přístup než modelování. Přesně tak. A tím, že ani ty tvůrci nerozumí tomu, co dělá, jenom nás překvapuje, že je takhle efektivní, tak tím, že nechápeme, co dělá, tak my vlastně vůbec nevíme, jak daleko je podle mě od univerzální umělé inteligence, protože my vůbec nevíme, proč to funguje tak, jak to funguje. No, já třeba bych očekával, že abychom mohli něco nazvat skutečnou univerzální umělou inteligenci, jak to musí fungovat na jejich principech, třeba kvantových počítačů, nebo dneska už se rozvíjí něco biologický počítače, jo? Že tam je podle, jak je to vnímám, je tam potřeba dodat prvek té náhodnosti, stochastiky, kvanta nebo biologický a není asi možný dosáhnout té obecné inteligence, když je to 0-1 binární kód, což ten stávající stále je. Tím vlastně jsem jistý, protože přece, proč by to mělo záviset na platformě, teď ať máš binární kód, nebo budeš mít ty... No binární kód je o to, že aspoň teoreticky přesně predikuje, ty přesně víš ten výsledek, je tam jasná kauzalita. Ty můžeš mít binární kód, ke kterému přispojíš zařízení, který ti tam bude dodávat náhodu, že? Ty můžeš mít prostě něco, co strčíš do USBčka počítače a ono ti to bude dávat náhodně 0 a 1, třeba podle toho, jak se tam bude rozpadat nějaký izotop, nebo podle něčeho. A v tu chvíli do toho dáváš prvek náhody a máš to pořád binární. Takže si myslím, že jako neřekl bych, že záleží na tom, na jaké je to platformě a myslím si, že jako intuitivně mi přijde, že to bude daleko spíš převoditelný, že když se podíváš na to, jak funguje neuron, tak ten nefunguje binárně, ale taky má jako nějaký počet stavů. Takže je to vlastně podle mě jenom, jakože převádíš základy té soustavy, že převedeš dvojkovou soustavu na jinou soustavu a přijde mi, že jako nevidím důvod, proč by to mělo záležet na platformě. Je tam esenciální důvod v tom, že když je to hypotetický kvantový počítač, zatím to, nebo ty biologické počítače, tak to je tam ta stochastika, v tom samotném principu toho zpracování dat. Nejde teď o data, ale v tom principu zpracování dat jsou nepredikovatelný. No to jo, ale za prvý. Neřekl bych nepredikovatelný, ale že zatím neumíme predikovat a nevíme, jestli jsou... Pokud je tam stochastika, to kvantum, tak tam je princip prvek náhody, kvantový teorie, když by to byl kvantový počítač. Pokud se nemýlíme ve fyzice, pokud je tam... Jde o to, že pořád může být další newtonská fyzika a může přijít další, takže jako... Samozřejmě. Jako není to... Jde o to, že je podle mě rozdíl mezi tím, kdybychom dokázali, že to je nepredikovatelný a mezi tím, že se domníváme, že to je nepredikovatelný a že může přijít něco, co to změní. Takže teoreticky se může ukázat, že kvantové stavy jsou predikovatelné. Teoreticky v nějakém dalším nadhledu můžeme mít, přesně to můžeme říct, ale tak jsem to je první věc. A druhá věc je přece to, o čem mluvíš, je rozdíl mezi tím, jestli to je nebo není deterministický, ale to přece nezáleží na platformě, kdy ty můžeš mít binární počítač, ke kterému připojíš zařízení, který bude generovat jedničky a nuly náhodně a máš najednou tu věc, kterou máš v těch biologických strojích nebo v těch kvantových. Což znamená, že si myslím, že na té platformě nezáleží. No, je to level jinde, když máš náhodný stochastiku v datech, anebo, že jo, protože co je náš mozek, jo? Pak se můžeme bavit vlastně, co je myšlení, co je naše vědomí, kde se objevuje.
svobodná vůle, pokud ji máme. Je to v tom zpracování, anebo je to ještě daný někde? A pokud by to naše zpracování je nebinární, takže a to už je trochu blíž třeba tomu kvantovým počítači nebo biologickému počítači oproti tomu binárnímu. Jo? Takže to je, jako tady vidím kvalitativní rozdíl, ale zároveň rozumím tomu argumentu. Ta stochastika se já tam dostane. pořád vidím jenom kvantitativní rozdíl a ne kvalitativní, respektive viděl bych kvalitativní mezi deterministickým binárním a nedeterministickým biologickým, ale mezi nedeterministickým binárním a nedeterministickým biologickým vidím rozdíl pouze kvantitativní a nekvalitativní, protože třeba ten biologický nebo kvantový počítač udělá ten nějaký výpočet rychlejc, protože bude paralelizovaný, ale podle mě ten s tím připojeným nedeterministickým generátorem může udělat to stejný, jenom třeba pomaleji. Ale ten kvantový tam dá náhodnou chybu, jo, která u toho determinismu teoreticky teda není. Jo, takže je tam, a teď se můžeme, samozřejmě otázka filozoficky, tím, že se do systému vlastně dávají náhodné chyby, tak co to znamená? No, otvírá se prostor potenciálně něčemu vyššímu. A teď bychom se mohli dostat dál. Já třeba vnímám, a teď už je to o tom vlastně pohledu na svět. Já vnímám náš svět, naši existenci jako prostor, co nazývám nadkonečného potenciálu. Potenciál v podstatě všeho možného, z čehož my vybíráme svým vědomým způsobem, můžeme to nazvat analogický kolaps kvantové funkce a vlastně tu realitu si vytváříme. A k tomu, jak si každý vlastně vytváříme tu realitu, tak zároveň vnímám, že my jsme projekce něčeho, co bych nazval globální vědomí. Že jsme v nějaký smyslu oddělený bytosti, ale v nějakého jiného pohledu taky ne. A že v tom našem celkovém jednání, tím, jak si vytváříme tu naši realitu, jak si vybíráme ideálně svobodně, tak se dějou synchronicity věci, které jsou mimo náhodnost. Že lidé mají tendenci synchronně začít pracovat na stejné věci, aniž by věděli proč. Nějaký jsou třeba něčím vedený, když následují svůj instinkt. A najednou se ukáže, že společně vytvoří něco nečekaného. Jo, že jsou tyhle ty efekty těch synchronicit a ty vyplývají, nebo jedním z možných důvodů je nějaký, jak to nazvat, vyšší mysl, vyšší program, který nás přirozeným způsobem vede k něčemu, k této spolupráci. A ta by chyběla, pokud by to byly ty deterministické počítače. Ale já vlastně nevím, jakože to, co jsi popsal, já to rozdělím na dvě části. První, co jsi říkal o tom propojení a druhý, co jsi říkal o těch synchronicitách. Co se týče toho propojení, tak si myslím, že jako cítím to taky tak, ale je to nějaký můj pocit, který nedokážu žádným způsobem ani ne asi zdůvodnit, ale prostě logicky obhájit třeba. Je to pocit, který... Já ti to můžu pokusit se o logicky obhájit v matematice, ale potom, dobře. Je to nějaký můj pocit a jasně. tíhnu k tomu. Takhle vnímat svět, ale rozhodně bych netvrdil, jako jo, takovýhle svět je. Spíše to... Já to jako nabízím jako model, já netvrdím, že to tak je. Vlastně se mi to líbí a nějakým způsobem to koresponduje s nějakýma mýma zkušenostma. Co se ale týče synchronicit, tak tam mám velký otazníky, konkrétně dva. První, těžko rozlišit synchronicitu od confirmation biasu. Rozhodně. Protože jde o to, že ono ano, vidíš nějaký synchronicity, ale vidíš je, protože jsou to synchronicity. No je, takhle, já jsem studoval teorii pravděpodobnosti, takže tohle všechno znám. Takže nevíš vlastně, nevíš, z čeho všeho vybíráš to, co vidíš, ano, protože neznáš ten celý stavový prostor, takže si všímáš těch zajímavostí, logicky, je mi to jasný. Ale nevíš, jak velkého stavového prostoru, tak to je první věc. A tím ti to jako nevracím, jenom nabízím ten pohled, že to je první. A potom druhá věc kolem těch synchronicit, myslím si, že některé věci jsou zákonitý, akorát, že my ty zákony ještě neznáme. Mně se třeba šíleně líbilo, když někdo dával, on to byl totiž nějaký antropolog, který studoval to, jak jednotlivé civilizace, které se neznaly, objevovaly. A on zjišťoval, že objevovaly v podstatě stejně. A potom vlastně došel k tomu, že teď už to nevíme, protože jsme příliš globalizovaný, takže teď už se ovlivňujeme. Ale on zkoumal prostě nějaký kmeny, prostě někde v Austrálii a v Jižní Americe a na různých místech, prostě nějaký domorodý kmeny a zjistil, že oni dělali velice podobným způsobem technologický pokrok. A on došel k tomu, že si myslí, jako nemá to podložení, ale mně to přišlo jako hodně zajímavá myšlenka, že
když by byla druhá civilizace podobná té naší, tak bude v podobným, kdyby žila v těch stejných podmínkách, tak bude jako v podobném pořadí objevovat věci, já nevím, jako elektromagnetické pole, jako prostě ty jednotlivé věci, které jsme jako objevovali, takže existuje nějaký důvod, proč s tím daným poznáním ten další krok vede někam. Což jako nevím, jestli je nebo není, ale mohlo by to být způsobený buď nějakým vyšším vědomím a synchronicitou, a nebo by to taky mohlo být způsobené tím, jak funguje lidský mozek a jak funguje svět. Výborně, naprosto souhlasím. Já ti řeknu možná svůj příběh, ale jak se to u mě vyvinulo. Já jsem do pozdního, nebo jak to říct, do svýho dospělého věku, já jsem hluboce absolutně přesvědčen o čisté náhodnosti, neboli o materialistickém přístupu ke světu. A byl jsem absolutně, jsem považoval lidi, kteří si myslí něco jiného, jak jsou totální confirmation bias a všechny tyhle věci. Nicméně pak jsem na základě pozorování jsem došel k tomu, že to je fakt nějak moc. A začal jsem si věci testovat, synchronicity osobně, jenom sám pro sebe. A došel jsem k tomu jednoznačně, jako říkám, mám statistické vzdělání, takže tomu, jako do toho vidím. Jednoznačně ty věci synchronicity jsou mimo náhodnost. A to je moje nějaký osobní život, něčemu jsem došel, začal pozorovat. Ale co jsem našel v matematice, je prostě úplně fantastická věc. V matematice, a teď to budu přednášet na podzim v Americe na univerzitě, na téma, který jsem nazval Art in Mathematics or God Signature in Numbers. A to je něco, že se v matematice dají najít věci, které tvrdím, že statisticky dokazují to, že za naším logickým myšlením, za naší racionalitou je něco vyššího. Že v matematice, že to prostě jsou věci, které nejde vysvětlit čistou náhodou. Že kdybychom vznikli náhodně, evolučně a splnili se všechny ty fyzikální konstaty, které musí v úzkých rozmezí, je to možný, protože máme dostatečně mnoho pokusů, tak jednou se stane i něco, co má úplně tu zanedbatelnou pravděpodobnost. Takže to je vysvětlený, který třeba nabízel fyzik Hawking. Tak to je sice pravda, ale pokud bychom žili v takovémto náhodném světě, tak už ale to nevysvětluje to, že v matematice jsou schované struktury, řekněme umělecké struktury, které jsou zase náhoda na druhou. Který nemůžou být náhodně, pokud by vlastně ta matematika můžu. Souvisí to s těma číslami, jak se oni baví, a to je samozřejmě, teď to bylo další povídání, dalších 21 minut, který nemáme, ale to, k čemu jsem došel, je systematickým přístupem, to znamená v žádném případě data selection bias, ale systematickým přístupem. Poté, co jsem zjistil pro sebe, že věci nejsou čistě náhodné, takže jsem zbortil svoje paradigma totálně, protože to není tak, že bylo špatně trošku, jak je špatně trošku, je špatně úplně. Tak já jsem totálně zbortil a říkal jsem si, wow, to je zajímavý, ten svět je úplně jiný, jsem si myslel do svých 34 let, je úplně jiný. A jaký teda je, tak jsem začal zkoumat. A první, co jsem si říkal, co mě napadlo, zajímavý čísla, OK, zkusím se na to podívat z jiného pohledu, pokud to není čistě náhodný. A první, co jsem vzal, bylo číslo 12, jako v nějakém smyslu speciální číslo, 12 jistě do dekaedr a tak dále. A k tomu jsem systematicky všechno ukázal číslo 21. A k tomu jsem došel k té 21. Jo? A takže out of sample, žádný pokusy. Na první zátah. A potom, poté, co jsem v roce 2016 na Colors of Ostrava veřejně řekl, že 21 je číslo našeho vesmíru, nějaký řekněme nadsázce, ale myslel jsem to i vážně, tak poté out of sample se našly věci, které jsou úplně fascinující. Respektive některých jsem se dozvěděl, typu Sheldonova věta a pak další a došel jsem k vazbám, který jsou úplně, já to můžu schválně spočítat, ale to je třeba pravděpodobně, že by něco takového bylo náhodou. Zvlášť, že je to mimo vzorek out of sample, než jsem hledal miliardy, ale i kdybych hledal ty miliardy, ty prostě pravděpodobnosti jsou kumulativní 10 na minus plácnu 21. Prostě úplně minimální pravděpodobnost, že by ty vazby byly čistě náhodou. A to je pro mě statistický důkaz toho, že v naší existenci je podepsaná nějaká... Víš, jak je velký ten stavový prostor, který jsi procházel? Já jsem právě, že říkám, bylo to de facto nic se neprocházel. Šel jsem přímo, bylo to všechno přímo, a pak budeme někdy prostor, tak ti to řeknu, jo. A to je, fakt to není statistický cheat prostě, nemůže být, jo.
Tohle, já bych ještě rád někdy dal na tohle diskuzi, jo? Protože to je zajímavý, no. Každopádně, to je jedno, aby jsme to nějak završili. Ano, tak matfizáci se zasekli na číslech, no. Tak každopádně já stojím za tím, že v matematice to, co se dá najít, je něco, co indikuje, nebo co je statistický důkaz nějakého vyššího principu. A ten důvod, a to je pro mě důvod toho, vlastně to, co pro mě, co mi přineslo, nebo pomohlo přinést něco, čemu nazývám víra ve smysluplnost naší existence. Že naše existence má ještě vyšší smysl než čistě náhodnej. Jo, a tohle je pro mě dobrý argument, ale jako nemusíme to. Já s tebou vlastně, já věřím něčemu podobnému, já to cítím podobně, jenom nesouhlasím s těma argumentama, ale cítím jako s tím závěrem, já se vlastně jako, nechci říct totožňuju, nebo vlastně asi, a jako cítím ho, takhle to říct. Prostě s tím, co říkáš, nějakým způsobem souzním. Jo. Byť ne s tím postupem, kterým si k tomu došel, ale... No, ten postup bych rád ještě obrousil, ale v každém případě, pokud teda dáme víru tu smysluplnou existence, neboli víru ve smysluplnost toho, co děláme, ve smysluplnost dobra, tak to je úplně super věc, protože to nám vlastně umožňuje jistý nadhled na tu realitu, že to, co je teda blbý, těžký, tak můžeme brát vlastně, že je nějaký smysl naše škola a že snad je veliká šance, že to dopadne dobře. Jinými slovy, Václav Havel říkal, že to, co děláme, má smysl, i když by jenom kvůli té šanci, že to... Za mě hlavně díky tomu učení, o tom se teďka mluvil, protože třeba pro mě už jenom to učení samo o sobě je dostatečný důvod, proč ty věci dělat. Rozhodně, má smysl kvůli učení a poznávání a pochopení prostě jít do nepohody, jít mimo komfortní zónu. No, jo, přesně. To je jasný. Jo. No. Takže pro mě už jenom to, i kdyby to nebyl žádný další jakoby vyšší smysl, tak i kdyby nebyl, tak už jenom to, že se můžu učit, tak ten proces toho učení mi stojí. Ano, už ten pocit, to vědomí toho poznávání má tu hodnotu, takže to už je hodnota samo v sobě. Ano. I kdybych to pak umřít a všechno to, co jsem poznal, bych nikomu nestihl předat, tak už jenom to, že jsem to poznal, prožili, ten prožitek má smysl, ano. Což je argument smysluplnosti, ale řekl bych ještě užší, ano, ten argument s těma číslama tomu říká, že ještě nějaký vyšší princip, že ta naše existence může mít nějaký dopady další. Co jsou to dopady? No, může to být třeba něco, že my jako kolektivní vědomí se chceme učit, poznávat sama sebe, proto procházíme tuhletou školu, tuhletou šílenou hrou. Tak v každém případě, ať je to jakkoliv, tak je to super hra, mě teda hodně baví a já pevně věřím tomu, že v této hře chceme obstát, chceme být úspěšní a ten úspěch znamená, že se jako lidé dokážeme pochopit a propojit a vlastně spolupracovat se svobodou jako takovým tím základním axiomem. A zároveň, a v tom se úplně neshodujeme, věřím tomu, že teď je ten rozhodující moment, i díky ty umělé, tak jsme to úplně neprobrali do konce, jo, ale že to je tak speciální, že je to už rozhodující, buď tak nebo onak, jo, ale můžeme mít jako já si myslím, že ten moment speciální asi je, ale v tom případě byly speciální i jiný, takhle bych to řekl. No já bych řekl, že má v sobě ještě něco navíc, ale rozumím, že to lze argumentovat oběma stranama. Ale zároveň si myslím, že ty předchozí v sobě měly zase něco navíc oproti těm minulým, že jakoby, že myslím si, že každý z nich byl nějakým způsobem první. Ano. V tom nějakém aspektu. Ano. A já souhlasím, že existují aspekty, ve kterých je tento první. Možná tady můžeme, já to vnímám tak, že ta další kapitola našeho poznávání a evoluce bude už na galaktickém levelu. Že myslím si, že je velká šance, že třeba uvidíme, že třeba budou nějaký další. Ale vlastně shodnu se v tom, že určitě v některých aspektech je tenhle ten bod jako první, že ty aspekty jsou tam poprvé zahrnutý a myslím si, že už bylo dřív hodně bodů, kde byly nějaký aspekty taky poprvé zahrnutý. No a tak jasně, a ty taky přinese radikální změny, že jo, jsme propojili jako třeba planeta. Já předpokládám, že AI přinese radikální změny. A ta změna, kterou očekávám, je to, že to půjdeme dál do dalšího mimo Země, ale to už jsou prostě úvahy, co to by bylo zajímavé, to bych se těšil tomu. No já se na to těším a uvidíme, no. Ale se to dožijeme. Tak já jsem v tomhle optimista, ale v každém případě teda pro mě rozhodně dává smysl dělat věci, které jsou v souladu s tím, čemu věříme, s principem svobody a dalších a prostě i kdyby to nemělo být, tak je to za mě to největší smysl. Jo, souhlasím s tím, protože ten proces je za mě dostatečný, jako proces veškerého dělání, poznávání, učení se,
je za mě mnohem důležitější, než to, co to přinese. Takže už ten samotný proces a ten prožitek je odměnou sám o sobě. Tak jo, tak děkuji za rozhovor. Já taky děkuji. Milí diváci, pokud se budete chtít dozvědět více o Urzovi a jeho činnostech, podívejte se na Svobodný přístav nebo urza.cz.